Teďko vám ukážu, jakým způsobem je možný, aby se vám vytvořil portál na místě, kde umřete. Tohle to je taktika čistě jenom pro softcore, protože v hardcore, když umřete, máte smůličku. Ale v softcoreu se tím pádem nemusíte starat o to, že si třeba před boss arénou uděláte portál, kdyby náhodou, tak abyste nemuseli probíhat celou mapu. Tohle ta funkce má nějaký výjimky, nefunguje to například v Incursionu, nefunguje to například v Research Safe Houseu, nefunguje to například v Elder Slayerovských arénách, jinak bych řekl, že to funguje tak nějak všude. Neboli v těch místech, který jsem jmenoval, tak předtím asi musíte udělat portál ruše. Já jako vběhnu do monstru a nebudu útočit, neboli oni mě zabijou. Tak a vidíte, na místě, kde jsem umřel, se vytvořil portál. Schválně resurrectnem v hideoutu a ukážu vám, že se objevím tam, kde jsem umřel. Skutečně teď je portál tady, zatímco předtím byl portál tady. Neboli to funguje. Teď vám ukážu, jakým způsobem jsem toho docílil. Není tohleto žádný podfuk, není to žádný fígl, ale je to vlastnost, kterou přímo podporuje tato hra. Takže když se podíváme na moje vybavení, tak tady vidíte portál Cast on Death. Takže skutečně existuje Cast on Death gem a potom taky portál gem. Kdybyste tam měli jenom takhle ten portál gem, tak to znamená, že můžete castovat portál, jako byste měli portál scroll. Kde se mi to ukázalo tady, nebo jako Ctrl Q, chvíli to trvá, vyvolám si portál. Takže tímhle tím způsobem některý lidi si vyvolávají portály, aniž by museli nosit portál gemy. To je možný, ale to není věc, kterou já bych používal. Mimochodem tohleto castování se zrychluje kvalitou na tom portál gemu, takže teoreticky můžete mít level 1 a 23 kvality a budete to mít rychlejší to castování. Takže potřebujete tyhle ty dva gemy. Kde je seberete? Cast on Death je možný koupit u vendora. Předpokládejme, že už jste v mapách, stejně před mapama tohleto moc nefunguje. Takže předpokládejme, že jsme v mapách a můžete jít do prakticky jakýhokoliv města asi od aktu 6, tohleto už je ve chvíli, co jste zabili Siruse, tak schválně, dejme tomu, že tam byste ještě nebyli, vlezem tady do Lioness Watche, protože tam už budete všichni. Abyste tady tuhletu Lily měli, tak musíte udělat její vedlejší quest, ne tak sloudne, že musíte tady do té levý oblasti a clearnout to tam. Tak a doufám, že nekecám, doufám, že tady bude. Takže vždycky je to takhle červený, zelený, modrý a tady jsou nějaký univerzální. Univerzální Detonate Mines, to nás teďko nezajímá. Takže podíváme se tady, Cast on Death Support, takže je to tady, stojí to jeden alf, můžu si to koupit. Teleportnu se do hideoutu a teďko by vás mohlo zajímat, kde seženete Portal Gem. Portal Gem je relativně vzácný drop, jakože můžete ho najít i normálně ve světě, ale řekl bych, že jeho vzácnost je zhruba na úrovni Enlightenu, Empoweru, Enhanceu, takže je celkem vzácný, že ho najdete jen tak, ale můžete. Na druhou stranu je jiná možnost, jak ho získat. Pochopitelně v Tradelize si ho můžete koupit. V prvních jednotkách dnů bude relativně drahej, 15 chaosů, 25 chaosů, a když už budete několik dní od začátku ligy, tak to bude relativně bezcenný. A nebo můžete složit sadu těchto karet, jak vidíte, je to sada 5 karet The Realm a to vám dá portál s nějakou kvalitou nenulovou. A kde tohle to získáte? Když hrajete Breache, jsou takový ty fialový kruhy, který se rozvinou, taková ruka tam drží a potom se zase schrnout dohromady, tak existuje nějaká pravděpodobnost, že tam tuhle tu kartu získáte. Takže například pokud byste byli v solo self-foundu, tak se můžete zaměřovat víc na breache, abyste složili 5 těch karet a to se vám potom složí na ten portál gem. A to je v zásadě všecko, co potřebujete. Cast on Death portál, ještě portál, jak vidíte, tak to je bílej gem. To má tu výhodu, že to je možný soketnout do úplně jakýkoliv barvy soketu. Zelená, modrá, červená i bílá. Takže tady se třeba helma, která má modrý soket. Já bych to mohl přebarvit na jakoukoliv barvu. Jediný, o co mi jde, aby Cast on Death byl v zeleným, to je. A tohle to může jít sem. Neboli teďko vidíte portál supportnutý Cast on Deathem. Mimochodem ten Cast on Death, ten může být jakýkoliv level. Já jsem to jenom vylevloval, aby mi to tady dole nesmrdil. Tak to je asi všecko. Pokud by vás zajímaly nějaký další krátký tipy a triky, dejte mi vědět. Tak zatím.